Životní cyklus eurobankovek. Každý rok Evropská centrální banka a Národní centrální banky eurozóny rozhodují, kolik bankovek je zapotřebí, aby se uspokojila veřejná poptávka a nahradily bankovky nevhodné pro další použití. Národní centrální banky pak bankovky vyrobí. Bankovky procházejí přísnou kontrolou kvality, než jsou převezeny do obchodních bank. Každá banka by měla mít dostatek bankovek pro své zákazníky, kteří si je vybírají a platí jimi. Obchody by měly ověřovat pravost převzatých bankovek. Zákazníci dostávají bankovky nazpět. Před převzetím mohou bankovky snadno zkontrolovat hmatem, nastavením proti světlu a nakloněním. Bankovky obíhají mezi obchody, zákazníky a bankami. Bankovky, které se zašpiní nebo natrhnou, se vrací národním centrálním bankám, kde je pečlivě zkontrolována jejich pravost a stav. Bankovky nevhodné pro další použití jsou zničeny a nahrazeny. Dobré bankovky jsou vráceny do oběhu. To se může opakovat několikrát, jsou-li stále v dobrém stavu. A pak celý cyklus začíná znovu. Euro. Naše měna.